Ahoj kamarádi. Berdíku, chceš pozdravit? Tobě je teploučko, že? Ty úplně umíráš. No jo, těžký psí život, kamarádi, těžký psí život. Hele, mám jistě pro některé z vás takovou dobrou zprávu, v názvu videa už to jistě, že to už se stáhlo, jistě, jistě můžete vidět. Máme tady novou gamesu Detroit Become Human. No, asi jsem to zase nepřečetl správně, ale jistě víte, o jakou hru jde. Jde o tady tuhle gamesu. A dneska tedy v sobotu, nevím kolikátý ho je, to se omlouvám, ale zkrátka dneska si tuhle hru zahrajeme. 43 giga, ty vole, to se stalo hodně rychle, kurva, jsem začal stavovat před hodinou, ty vole. Před hodinou a půl. No, dobrý internet, O2 musím pochválit tentokrát. Takže, dnes, nevím kdy, v podvečerních, večerních, možná dříve, možná později hodinách, začneme pařit tuhle hru, jo? Hralo to už spoustu, hral to prakticky úplně každý youtuber, twitcher, streamer, let's player, no prostě skoro všetci už to hráli a mně se ta hra samozřejmě strašně líbí, takže si to zapaříme taky a podíváme se a projedeme to pěkně. Budeme to hrát tak, že se do těch osob, do těch třech hlavních hrdinů zkusím vžít a budu se rozhodovat přesně tak, jak bych se rozhodl i ve skutečnosti. Takže uvidíme, kam nás to donese. Kdo neví, o jakou hru jde, je to prakticky interaktivní film a je to velice jako dojemný, krásný příběh, kde právě jsou velice těžká rozhodnutí, která mohou znamenat i fatální následky. A prostě uvidíme, jak se budu rozhodovat já a kam to celé dospěje. Takže kamarádi, budu se na vás těšit. Twitch, Carlos Benda. Dejte tam zvoneček, abyste věděli, kdy začneme, protože já opravdu nevím kdy. Možná třeba začneme chvilku po tom, co dokoukáte tohle video, možná začneme v 5, v 7, v 8, v 6, v 10. Uvidíme, ale začneme, tak pojedeme. Možná dneska chvilku díl. Budu se na vás těšit, přijďte a ahoj. Čau.